Počkej, tak teď. Já jsem Horst a já jsem Gabi. Vynalezli jsme skvělý produkt. Jak se zbavit smradu z kouření. Je to skvělé? Je to skvělé. Není to skvělé. Je to skvělé rovnou. Prostě sednete si na místo, zaujmete pozice, vezmete ruce. No, ruce máte již nainstalované, ale začnete rukou mlátit do země a prostě budete přidávat tempo, až to bude. Jediná nevýhoda je, že máte úplně zasrané ruce. Ale to nevadí. Je to skvělé? Je to skvělé. No a Gabi, nikdy jsem nebyl víc než takhle spokojen. Za takový poplatek 2000 korun si můžete přijet do Zruče a na Dubírku, tedy rovnou při převzetí, si jen tak zaklepat tady do země. No není to skvělé. Samozřejmě dopravu si hradíte sami. Je to skvělé. Já se potom můžu utlouct.